Teď uvidíte, čeho všeho jsou schopni naši bratři a sestry. Partička slovenských kajakářů se před nedávnem vydala na sever Evropy, do Norska. Žádné nudné vodácké záběry z jich dovolené ale nečekejte. Tihle chalani a jedna křehká dívka totiž patří ve sjíždění divoké vody ke světové špičce. Že je Norsko země fjordů, ví každý. Má ale ještě další bohatství a tím jsou její řeky. Pro vodáky je to vlastně taková země zaslíbená. Zatímco jinde v Evropě byste museli za řekami s pořádně divokou vodou cestovat 50, 100 i 200 kilometrů, v Norsku máte jednu řeku vedle druhé. Mám strach, když vidím těžkou řeku, když vidím tu masu vody, která se válí dole a těžké pereje, které mám prejsť, tak mi v hlavě běhají různé myšlenky. Pro nadšence ze Slovenska je sjíždění té nejdivočejší vody celoživotní vášeň. Sen i realita zároveň. I když jsou na první pohled velmi mladí, vodu sjíždějí přes 10 let. Člověk se s tou krikovkou dostane na krajší města, dostane se do kopců, do odlahlých údolí, do kaňonů, kde se normální lidé nedostanou. A je to vlastně velká výzva vždy. Když člověk jde na nějakou rieku sadně, tak chce ju zjíst. Při své poslední expedici strávili na cestách 3 týdny a prakticky každý den sjížděli ty nejtěžší peřeje. Každému sjezdu ale předcházela náročná příprava. Postavit všechny kamery na města, nanést tam vlastně celou tu výstroj, která může vážit aj 50 kg, nabalit to všechno do lodí, poprichystávat to, vytvoriť záchranu, prípadne na niektoré pereje treba zlaniť a vlastne dovliesť tam celú túto výstroj. Příprava tak dala Slovákům často zabrat mnohem víc než samotný sjezd. Pokud ale čekáte, že od této chvíle si člověk už jen sedne do lodi a nechá se unášet, jste na omylu. Veľa ľudí si myslí, že jazdiť divokú vodu to je, že človek príde a skočí vodopád, ale vlastne oni nikdy nevidia, čo je za tým. Stále musíme prísť k tomu miestu, pozrieť ho, zabezpečiť záchranu. Jazdiť takúto ťažkú, extrémnu vodu nie je vôbec jednoduché. Sice na videu to vyzerá, že tam proste ten kajakár len tak skočí a prejde tú perej, ale to vôbec nie je pravda. Niekedy nám trvá iba pár kilometrový úsek 5-6 hodín. Největší psychický tlak je samozřejmě vždy na toho, kdo konkrétní úsek sjíždí první. Pokud si jede dobře, ostatní ho už můžou jen kopírovat. Důkladná obhlídka sjížděného úseku je klíčová. Jakékoliv zaváhání nebo podcenění totiž může mít fatální následky. Vím, že mám za sebou dobrou partiu chalanů, kteří mi pomůžou, ovládají záchranu na divoké vodě, můžu se na nich spolehnout a vím, že spolu to dokážeme. I když podobné peřeje sjíždějí už víc než 10 let, strach ani respekt z divoké vody v nich nezmizel. Jakmile by je totiž ztratili, ohrozili by vlastní život. A to nikdo z nich samozřejmě nechce. Už i proto, že jim Norsko učarovalo a rádi by se sem jednou zase vrátili.